Podejte hlášení, vojíne. Všechno v pořádku, nic nekalého se neděje. Dobrá, hlašte mi vše nekalé. Pán nechce být rušen. Rozumím. Rozuměli jste poručíka? Ano. Haló, kdo jste? Jsem pilot nákladní lodi, potřebuju součástky. Přeukažte se. Chviličku, hned to vytáhnu. Útočí na nás. Co se to tam onku děje? Co se tu děje? O nie, temný pán Lord. O nie, toto nezvládne, musím sa skryť a privolať pomoc. Pane, volám základnu, potřebuji pomoc. Souradnice, východně 268, západ 459. Rozumím, sme na ceste. Počkej mě tady, Grogu, hned jsem zpátky. Kde jsi, vojíne, kde tě najdu? Na křižovatce v domě, na střeše je velká lampa. Jo, už to vidím. Zdravím tě, mistře Windu. Přišel si zachránit svýho vojáčka? Áno, nech nás v klidu odejít a vyhneme se zbytečnému konfliktu. To nedovolím. Souboji se nevydáš. Skvělá práce, pane. Obávám se, že tady součástky nenajdeme. Souhlasím. Democov, pojď.